Kamera jede, klapku prosím. Počasí na zítřek po 11. U předpovědi počasí vás vítá Veškerá, dobrý večír. Takže tady v Hradci bude okolo 49 stupňů. Tady ve Skřivanech bude oblačno a zataženo. Tady tam bude minus 5 stupňů a tady v Olomouci bude pršet a bude hodně zataženo. Tady v Litomyšli, na Litomyšlu, tam bude minus 10 stupňů. A to je všechno.